Metafyzika. Poznání světa. A teď, prosím, krůček od noetiky k metafyzice. Odpovídá naší subjektivní zkušenosti, našemu poznání nějaká skutečnost objektivní? Metafyzika. Nemám rád toho jména. Patrně, že jsem takový nepodajný empirik a praktik. V metafyzice lidé hledají, Bůh ví, jaké hluboké a tajeplné vědomosti. A zatím právě metafyzika, aspoň jak byla pěstována posud, je na obsah chudá, chudička. Je to jen malý konkurenční podnik, který si zařídila filozofie proti teologii. Správně jste hned, abych to tak řekl vrazil celými dveřmi do světnice. Jsme zas a pořád při problému subjekt-objekt. Noetika a metafyzika patří k sobě. Poznání si žádá něčeho, co se poznává. Jedno bez druhého není ani možné. Mohu teď, když jsme probrali noetiku, říci, konkrétism je objektivistický. Jsem proti subjektivismu. Subjektivism krajní, solipsism, který považuje svět za naši představu a pouhý výtvor vědomí, je nesmyslný. Prosím vás, kdyby svět byla naše představa, kdyby byl vytvořen podle našeho rozumu a vůle, ten by vypadal. Ale metafyzický dualism to ne. In abstracto, ale jen in abstracto ad úzum logického delfína můžeme mluvit o subjektu a objektu, ve skutečnosti nejsem sám. Jsem já, ty, my, jsou nesčetné subjekty a nesčetné objekty. I já jsem objekt sobě a druhým. Tedy váš konkrétism je svého druhu pluralism. Ano, konkrétism je, Pluralistický, přijímá objektivní svět, včetně s poznávajícím subjektem, který přijímá svět hmotný i duchovní, jakožto skutečnost objektivní, a obojí svět v celé konkrétní mnohosti všech individualit. O světě hmotném, lidé doopravdy nepochybují. Právě si říkám, kdyby měli támhle ty topolčanské ženičky hrabat představou hrábí domnělý písek na cestičkách, které jsou jenom v mé představě, že by toho asi nechali. Nevím, zda by radikální subjektivista tento váš argument uznal, ale pravda je, že na svůj subjektivism zapomíná i ten nejzarytější subjektivista, jakmile sedá k obědu. Přijímáme vnější objektivní svět jako nejrozumnější hypotézu, kterou se dá i svět, i subjekt sám nejsnáze vyložit. Přijímáme jej, rozumí se, kriticky. Liší se, objektivism, říká se mu i realism, naivní, realism obyčejného, nefilozofického člověka a realism kritický. Prostý člověk je skálopevně přesvědčen o jsoucnosti všeho toho, co vidí, slyší a tak dále. Jakmile se zamyslí, poznává, že svět není zcela takový, jak si jej představoval. Řekne si, co pak ten Platón a po něm až k Berkliovi, Kantovi a po Kantovcům ti filozofičtí subjektivisté jenom blouznili, není v nich kus pravdy? Ta objektivistická skálopevnost ustupuje před kritikou, a filozof si pak řekne, že vedle různých hypotéz subjektivismu víceméně radikálního je také hypotéza kritického realismu. Řekl jsem pluralism. Pluralism přijímá hmotný svět, třeba není docela takový, jak se nám jeví, přijímá i duchovní svět, vnitřní svět osobního vědomí a vědomí nesčíslných, přijímá svět duší, přijímá Boha. Nejsem materialista, nejsem monista, nejsem panteista ani panenteista, nejsem dualista, jsem pluralista. Všemstvo, je mně harmonickou soustavou. Tak jsem vám vyklopil celou svou metafyziku na jednou. Subspecie aeterini. Tedy teista. Přijímáte teizm čím? Citem? Rozumem? Vírou? Rozumem. Jakou roli přitom má víra, to už patří k problémům náboženství. Přijímám teism zkušeností a rozumem. Důvody a důkazy teismu mě dává rozum. Které důkazy? Hlavně důkaz teleologický. Účelnost světa, života, historického dějstva, našeho poznání i mravního úsilí mě vede k uznání stvořitele a ředitele všeho, osobní bytosti duchové a nekonečně dokonalé. Bůh sám je rozum, je nus, logos. Tomu rozuměli už řekové, když se osvobozovali od mytického politeizmu a fetišismu. Rozum, řekl už Anaxágorás, je pořadatelem kosmu a za toho velebí Aristoteles, že přišel jako střízlivý mezi opilé. A čím byste dokázal tu účelnost? Zkušeností a rozumem. Pravda, většina lidí věří v účelnost jen napolo a dost neuvědoměle. Člověk, který by naprosto a do důsledku popíral řád ve světě a účelnost všeho i svého vlastního života, prosím vás, jak by mohl být živ s takovou myšlenkou? Sám. Rozum přece zjišťuje a do jisté míry i ji konstruuje rozumný řád ve všem, co poznává. Rozum už svou náturou jde za pořádkem a účelností, sám klade účely. Mluvit o náhodě a bezcílnosti světa je proti rozumu. Rozum sám je orgánem řádu a teleologie. Účelný řád světa je dán rozumem. Naše poznání samo je teleologické. A jak vyložíte, odkud, proč a nač je všechno zlé, bolest a neštěstí, války a pohromy? Nevyložím. Nedovedu vyložit, ale ani monizm, ani panteizm, ani dualizm, ani materialism a tak dále to nedovedou vyložit lépe. Držím se teizmu, že je ze všech možných hypotéz o podstatě a původu světa nejprostší. Řekněte, proč by to špatně? Špatné, bolestné, nesmyslné, co nám život dává, mělo víc vážit, než to zdravé, šťastné a pěkné. Dobrého je v řádu světa víc, ale to zlé člověk cítí silněji. Poctivě vyložit, k čemu slouží nedokonalost, utrpení a tak dále, nedovedu. Ale vidím, že člověk a lidstvo mohou a mají nedokonalostem čelit. Bez přemáhání překážek, bez naléhavých a někdy i bolestných příčin k jednání by život nebyl životem plným. Myslím, že v filozofii není třeba vyvracet pesimism a ospravedlňovat Boha. Bůh nepotřebuje advokáta. A vyvracet pesimism, nemoc, bída, zločiny a tak dále se nemohou vyvracet slovy. Nemyslete, že bych si nesrovnalosti a bídu fyzickou i duchovní zapíral. Když jsem nedávno přišel na Moravu do Židlochovic, slyšel jsem tam slavíky zpívat. No, překrásně. Řekli mi, letos slavíci zpívají, protože mají dost komárů a projela mě mozkem myšlenka, to ti slavíci prospěvují pánu bohu své díky za ty komáry. A co ti komáři? To jejich bzučení je také chvalospěvem za to, že je slavíci v letu polikají. Teleologie tvrdý oříšek, ale i když se neprokousne, vejde se spíš do dlaně než teorie bezcílnosti, náhody a chaosu. Druhý argument teizmu to máme důkaz řečený kosmologický bez prvé příčiny, bez prvého tvůrce a hybatele nemůžeme rozumět vzniku, pohybu a vývoji veškerenstva. Z hlediska kauzálního musíme klást nějaký začátek toho řetězu příčin. Nestačí nám, myslím, přijímat sekundární příčiny in infinitum. A pozitivistické ignorábimus, učení o nepoznatelnosti prvých příčin, agnosticism vůbec nepokládám za výklad světa a života. Už psychologicky je to divné. Zakázat si otázky po prvních příčinách. Je to jako ta pohádka o devíti komnatách. Do všech komnat smíš vkročit jenom do té desáté, ne. Pak si člověk myslí, že v těch devíti komnatách nic zvláštního není a že jen ta desátá stojí za to. Tak asi. A není v ní víc. Snad nic. Hume a Kont chybili, když odmítali a limine hledání příčin. Kont to dokonce zakazoval skoro policejně, tak je to s ním podle toho dopadlo. Vzal si zakázaného chleba největší kus, upadl do mýtu až po uši. Myslím, že moderní přírodověda svým učením o entropii potvrzuje Aristotelův postulát první příčiny. Končí-li se podle mechanické teorie tepla svět stejným stupněm teploty ve všech svých částech, tedy tepelnou smrtí, pak svět není od věčnosti, nýbrž začal se v čase a v čase má i svůj konec. Vím, že se tento důvod od některých fyziků nepřijímá. Existenci Boha. Dokazujete jenom těmi dvěma argumenty? Ano. Přesněji řečeno hypotézu o existenci Boha. Pro vědu teism je hypotézou, která podle požadavku logiky je jednodušší a tedy oprávněnější než hypotézy jiné, třeba materialism a podobně. Já jdu dál. Jako teista, jako pluralista přijímám také existenci duše a její nesmrtnost. Jsem si jist duší a dušemi, ale rozumově to dokázat argumenty, které by každého umlčeli, to nedovedu. Jsou přece vědcové, kteří hájí materialismu, panteismu, monismu a tak dále, nepokládám se za neomilného a všecko lépe vědoucího. Myslím, že hypotéza duše nesmrtné se neprotiví biologii a psychologii, neprotiví se vědě. Když si v mládí mě rozčilovalo, že nemám důkazů naprosto porážejících, dnes si říkám, což musíme, což pak můžeme vědět všechno a mít to notariátně černé na bílém. Jaký by to byl svět, kdyby byl pro nás bez tajemství. Kdybychom věřili, že víme všechno, stloustli bychom příliš. Když jsem býval kantorem a učil filozofii, chodili na mne hoši a ptali se na to a na to, nemohli pochopit, když se jim říkal, nevím. Divili se, jak je to filozof, když nemá na všechno odpovědi. Ale i když nesmrtelnost duše nemůžete dokázat, musíte mít aspoň pohnutky, proč ji s jistotou přijímáte. To ano. Nedovedu si představit, že by taková krásná a jemná věc, jako je myšlení, poznávání, zbožnost, mravní úsilí, vnímání, krásy, celá kultura, že by se to mohlo ztratit, že by to mohlo nebýt k ničemu. Fyzikové říkají: Energie se nemůže ztratit. A což tato energie v nás? Duše hýbá hmotou, rozum dává hmotě tvar, určuje účel a poznává celý ten svět, což může ta hmota trvat a duše ne? Bylo by to divné. A pak sám život svědčí proti smrti. Pravda, všechno živé umírá, ale všechno živé má nesmírnou vůli trvat, přetrvat sebe, trvat identicky. Rostlina znova ožívá ve svém potomstvu, odevzdá všechno dál a nic ze svých vlastností nestrácí. Jen duše by nedědila, jen duše by neměla pokračování, bylo by to nepřirozené. Mohlo by se říci, přežíváme sebe ve svých činech. Ale kolika lidem se poštěstí odevzdat příštím skutečné dílo. Jedni umírají mladí, druhým nedá na možnost užít svého nadání. Nedovedu si myslet, že by se mohlo jen tak ztratit to potenciální dílo v nich. Bylo by to nespravedlivé. Nemůžeme dokazovat nesmrtelnost duše. Ale na druhé straně nedovedeme si opravdu představit nebytí a neživot. Dovedeme si konec života představit jenom negativně. Že nevidíme, neslyšíme, nevíme. Náš pojem smrti je tak prázdný jako pojem nestrom nebo netráva. Snad pro tu prázdnotu se smrti bojíme jako černé díry. Přijde na to. Já se jí nebojím. Mnoho lidí se jí nebojí. Primitivové neznají strachu ze smrti. Středověk se jí nebál, teprve moderní člověk z má strach. Předně se víc než někdejší člověk Bojí bolesti, jak to napsal umírající Volker. Smrti se nebojím, smrt není zlá, je tu jen kus života těžkého. Umírání se bojím. A druhé, mnohý moderní člověk se bojí smrti, že je příliš požívačný. Život mu není velkým dramatem, chce na něm jen. Jídlo a požitek je nevěřící, není v něm dost důvěry a odevzdanosti. Moderní sebevražednost a strach před smrtí to dvoje souvisí tak, jako souvisí strach a útěk. Ale to by byl problém pro sebe. Když myslím na nesmrtnost, Nemyslím tak na smrt a co bude po ní, jako spíš na život a jeho obsah. Mně nesmrtnost plyne z bohatosti a hodnoty lidského života, lidské duše. Člověk sám sobě, člověk člověku, je hodnotnější jako bytost duchovní a nesmrtnost duše plyne i z uznání Boha. Zvíry ve světový Řád a spravedlnost. Nebylo by spravedlnosti, nebylo by dokonalé rovnosti bez věčnosti duší. A konečně nesmrtnost se prožívá už teď, v tomto životě. Nemáme zkušeností o životě po smrti ale máme, můžeme mít zkušenost už teď, že život opravdový a plně lidský žijeme jen subspecie eterný. Ta zkušenost záleží konec konců na nás, na tom, jak žijeme, čeho jsme plni a co ze svého života tady hledíme udělat. Jen jako duše mezi věčnými dušemi žijeme život plně a doopravdy. Existence duší je pravým základem demokracie. Věčné věčnému nemůže být lhostejné. Nesmrtný je nesmrtnému rovem. Odtud láska k blížnímu dostává svůj zvláštní říkává se metafyzický smysl